Dobrý den, posloucháte další díl podcastu Luďka Nidrmajera. Tento podcast natášíme krátce po té, co Deník D. Welt označil českou ekonomiku jako chorého muže Evropy. Natáčíme ho v době, kdy Evropská komise ministerstvo financí snižuje výhledy české ekonomiky a zároveň v době, kdy zejména čeští ekonomové nejsou příliš znepokojeni, protože vlastně se hraje o desetinky procenta, což není to, co to, co mění svět. Přesto ale jsem dlouhodobě přesvědčen, že diskuze o tom, jak si stojí česká ekonomika a jaké má vyhlídky, zejména na ekonomický růst, by měla být tématem dnem nebo aspoň jedním z tématů dne. A k tomu, abych tuto hypotézu si potvrdil nebo vyvrátil, jsem pozval do dnešního podcastu ekonoma, který sleduje Českou republiku zvenčí. Je to Tomáš Dvořák, senior ekonomist ve firmě Oxford Economist, což je jedna z opravdu velkých analytických firm sídlících ve Spojeném království, ale pokrývající globální vývoj ekonomiky navíc těmi nejsofistikovanějšími nástroji typu velkých makroekonomických modelů a s ním se o tom budu bavit. Takže po tom dlouhém úvodu. Tomáši, jsem moc rád, že jste tady. Díky za pozvání. A připomínám, že s Tomášem jsem se také setkal v Evropském parlamentu, kde, kde, jsem byl hrozně rád, že jsem s ním mohl pracovat a trochu mi chybí, protože těch ekonomických témat je tam opravdu teďka hodně. Ale Tomáši, abych začal trošku od jinou od České republiky. Mé zkušenosti s, ekonomii, s ekonomikou v době, kdy jsem byl v centrální bance, byly v době, kdy se v té ekonomice skoro nic neměnilo. Vlastně tam nebyla žádná velká témata. Velké téma bylo, jak dostat inflaci z 1% na 2%. Vy nyní pracujete v době, kdy ten svět je bezprecedentně složitý. Jak je těžké pro ekonomy v této době, kdy zažili jsme covid, zažili jsme, zažili jsme energetickou krizi, zažili jsme rozpad dodavatelských vztahů krátkodobě, jak je těžké prognozovat vývoj ekonomiky? Je to velmi těžké. Můj manažer v práci země dělal graci, že vlastně od toho dne, co já jsem nastoupil, tak všechno šlo, tak říkají, doháje, a... Můj pocit je, že od té doby, co jsem skončil v bance v roce 2008, šlo všechno do háhy. Možná, možná se začalo trošku dřív, ale je to pravda, že vlastně v situaci těchto těch velkých šoků globálních je makro, prognóza velmi těžká disciplína. Ale možná o to důležitější, že vlastně jak v pandemii, tak po tom, co se dělo během energetické krize a přerušení dodavatelských řetězců, tak ty, ty výhledy jsou ještě o něco důležitější, protože musí vlastně pomáhat makroekonomické politice nebo hospodářské politice, jak ji správně vést. A makroekonomové by se vlastně neměli bát, snažit se ty prognozy dělat, ale zároveň musí si přiznat to, že ta nejistota v rámci takového šoku je opravdu vysoká. A i tu nejistotu jde do určitý míry kvantifikovat. A to je vlastně možná často důležitější než ten, než ten samotný to, co mu říkáme, jakoby ten centrální, ta centrální prognóza, je důležitá kvantifikace těch rizik. To znamená nějakých scénářů, může to být negativní scénáře, pozitivní scénáře, ale to je vlastně to, co, co, tu hospodářskou politiku vede. Je to důležité pro centrální banky, je to důležité pro vlády, je to důležité i pro mezinárodní organizace, jako Evropská unie. Já jsem vždycky měl pocit, že hlavní síla toho modelování není v tom, že vám to řekne stoprocentně, jak ten svět bude vypadat, ale právě zajistit tu konzistenci, což ty modely určitě dělají. Že ano? Je to přesně tak. Vlastně to je taková ta stará, takový starý bonmot, že všechny modely jsou vlastně chybné, což do jisté míry je pravda. že Ty modely se většinou počítají na minulých datech a ty modely, které jsme použili třeba před covidem, vlastně žádnou takovou velkou pandemii nezažily. Ale eh, na druhou stranu je, je vlastně pravda, že ta kvantifikace je jakoby nezbytná a Právě ono to disciplinuje, jako uh, tu tak. diskuzi, protože uh, z mého pohledu v té ekonomice bylo a provázánost b, a tudíž není možné zároveň měnit a i b. A to mně připadá, že to hodně pomáhá. Tak je, to, to... je to tak, že vlastně ano, ten model dá se vnímat jako disciplinující nástroj, jednak v rámci domácí ekonomiky, kde je vlastně skutečně všechno provázané se vším, úrokové sazby s investicemi, investice s potenciálním růstem, ale taky roste provázanost nebo ohromně rostla provázanost v globálním měřítku. Hmm. To je pro českou ekonomiku možná ještě jakoby zásadnější, protože ohromně vyrostla provázanost vstupem do Evropské unie, vstupem do jednotného trhu a zároveň se za posledních 20-30 let strašně změnil způsob, jakým se světovou ekonomikou prohánějí různé finanční šoky. A vlastně ta velká finanční krize v roce 2008-2009 byla toho nejlepším ukazem, že vlastně něco, co vzniklo na trhu s realitami v Americe se prohnalo s neuvěřitelnou sílou celým světem. A vlastně ten model, který ekonomové používají v Centrálních bankách, používáme ho my, tak tyhle ty spojitosti vlastně dovede do dohromady mm -hmm. a zajistí, že vlastně ta prognáza, kterou my se snažíme vytvořit, je vnitřně konzistentní. To znamená, náš obchod se zahraničím nemizí někde v moři, musí pro něj být zahraniční poptávka. A naše předpovědi třeba pro pohyb kurzu koruny musí být nějakým způsobem řízeny třeba úrokovým diferenciálem nebo růstovým diferenciálem. Vy jste mi nahrál na otázku, kterou já úplně nechci položit, ale jenom musím říct, že mě hodně baví takové ty názory, že velmi vysoké úrokové sazby z hlediska historického srovnání, které nejsou jenom v Čechách, připomínám, že americká výnosová křivka je velmi podobná české výnosové křivce, tak často zaznívá, že to nebude mít vliv na trh na dlouhodobě, na trh s nemovitostmi, což je, je samozřejmě ekonomicky velmi pochybná myšlenka, ale samozřejmě ti, kteří prodávají ty nemovitosti, i rádi prezentují a dostávají do médií. Ale poslední otázku, kterou jsem se na to chtěl zeptat, že zároveň ty velké šoky provokují velké reakce vlád. A myslím si, že z dobrých důvodů. Připomínám, že česká vláda vynaložila tuším 1100, 100 miliard korun v loňském roce na podporu trhu s energiemi, aby ty extrémně vysoké kremlem vyvolané ceny energií nezranily příliš mnoho ekonomiku a nesnížily ještě víc reálné příjmy lidí. Ale... Uh... Za prvé z hlediska toho modelování a prognóz je těžké tady toho předem odhadnout, protože jsou to ad hoc politická rozhodnutí. A druhá věc, ty takto vynaložené peníze, ty nekončí tím, že jsou vynaložené, ale spadnou do státního dluhu a v některých zemích, zejména je to viditelné v Americe, ale dlouhodobě je to viditelné v Japonsku, ty dluhy strašně rychle rostou. Čili jak vlastně na jednu stranu pracovat s těmi ad hoc rozhodnutími vlády v tom modelování a roste podle vás závažnost růstu zadlužení i těch zemí, které by považovány za nejvíc stabilní? Tak nejdřív v tom prvním bodu, to se zase, já se tady nechci kupit výmluvy, ale to se přijde skutečně těžko. Na druhou stranu je asi pravda, že v posledních letech vlády obecně po celém světě zaujaly o dost aktivnější postoj, než byl třeba případ nebo situace v letech právě po po finanční krizi, kdy se hodně konsolidovaly veřejné finance a snažil se možná vlastně vytvářet, možná se konsolidovala až moc v některých případech, tak vlastně covid, pandemie možná začala jako novou, nový období ve smyslu, že vlády s svojí fiskální politikou budou trošku aktivnější. A je vlastně pro prognozování, pro předpovídání ekonomických ekonomického růstu, pro mě, je vlastně důležitý si všímat těchto těch změnů změn, změn, změn režimu režimu jak měnové politiky, která se možná dneska taky chová trošku jinak, nebo byla konfrontovaná s šokem, který už dlouho neviděla, tak třeba změna toho režimu fiskální politiky, která se dneska zdá se přesouvá do o něco aktivnějšího rozpoložení. A vzhledem k tomu, co nás čeká v budoucnosti, a k tomu se určitě ještě dostaneme, co se týče transformací ekonomiky na nízkou hlíkovou a podobně, tak ta aktivní fiskální politika bude hrát větší roli. Což jako se nedá úplně jednoduše rozporovat. To je do určité míry otázka politického přístupu, ale výsledkem toho jsou velmi vysoké deficity. A co to znamená? Je to tak a to je složitá otázka, protože konkrétně v případě prognozování třeba dluhových krizí, vlastně ono neexistuje žádný pevn, bo, žádná pevná hranice, ve kterém je ta, ten poměr dluhu k HDP neúnosný. Uh, tady se vždycky dobrý příklad dává Japonsko, který má ohromně vysoké zadlužení vůči, vůči HDP a přitom, no nedá se říct, že by rostlo nějak zásadně, ale neprošlo si dlouhou krizí jako třeba Řecko. A je vlastně těžko říct, je tam velká souvra faktorů, uh, důvěra zahraničních trhů je asi ta nejdůležitější a ta sama o sobě se předírat nedá, protože je sama trošku subjektem by, impulzivních pohybů. Nicméně, já vždycky nádříkám, říkám, že to jsme vlastně zmínili, že zadlužení, nebo to zadlužení, které se většinou měří, to znamená výše dluhu vůči HDP, má dvě pohybující se části. Jedna je ten dluh, a druhá je právě nominální HDP. A jestli chcete vlastně snížit ten, ten poměr, tak jsou vlastně dvě věci, které můžete dělat. Můžete se buďto snažit snižovat dluh skrze eh, eh, přebytky státního rozpočtu, anebo se můžete snažit vlastně zvýšit růst HDP a ideálně reálný, ne nominální i když samozřejmě influovat dluh jde taky pryč. A vlastně i jako inteligentní fiskální politika by dělala obojí. Jistě. A samozřejmě pro ty ministry financí je teďka velmi stresující to, že někteří z nich si zvykli téměř za nulové úrokové sazby, kdy stabilizovat tu vyšší dluhu k HDP, ještě navíc, když HDP roste, není složité, ale třeba v Americe nyní existují prognózy, že při dnešním vývoji velmi brzy přeskočí náklad na dluhovou službu, jak náklady na obranu, tak poté i na sociální a zdravotní péči, což vlastně znamená, že obrovská část amerického rozpočtu bude vázána v, v, dluhové službě. Je to tak, je to tak, že vlastně většina zemí se zaměřuje hlavně na servisování dluhu, to znamená splácení úroků a, a ten, tu samotnou hromadu toho dluhu vlastně nechává stabilní. Amerika je v tomhle tom velmi zvláštní země, vlastně jedinečná země jednak v tom, jak by vede svou makroekonomickou politiku, ale taky v tom, že vlastně má to, čemu ekonomové říkají, exorbitant privilege. A to vlastně je hlavně dané to tím, že dolar je furt ta mezinárodní měna a ta vlastně Americe, novoamerickým eh, politikům dává mnohem větší prostor k manévrování. Ale je pravda, že vlastně tím, jak po covidu vyrostly úrokové sazby všude po světě, tak najednou se hodně změnil ten kalkul a vlastně bolí trošku to, že eh, teď růst minimálně v Evropě silně zpomaluje a správná, no, podle mě správné nastavení fiskální politiky mělo být proticyklické. To znamená vytvářet si v časech růstu právě ten polštář k tomu, aby se mohl jakoby, korigovat ten, ten hospodářský cyklus a v čase, v čase krize vlastně ta fiskální politika může nastoupit. I tam je množství nástrojů, některé lepší, některé horší. Ale pokud tady ten polštář byl vyčerpan extrémními šoky jako COVID, tak teď se vlastně dostáváme do, do pozice, kdy některé země musí konsolidovat, protože ty primární schodky ze spočtu jsou strašně vysoké. A přitom je to zrovna v momentě, kdyby ta ekonomika potřebovala nějakou injekci. Bavili jsme se o výjimečnosti Ameriky, teďka se posuneme k výjimečnosti České republiky. Do jaké míry vás překvapuje to, že nyní stále častěji zaznívá, že nejsme ten mainstream, že možná máme některé problémy, které v tomto rozsahu jiné evropské země nemají a že vlastně ta neúplně dobrá data, kdy jsme jedna, ne jediná ze zemí, která se nevrátila na tu ekonomickou úroveň před pandemí, že to možná není náhoda a vlastně samo se to nespraví. Je to pro vás překvapení? Je to pro mě překvapení a, a když budu parafrázovat eh, předchozího prezidenta, tak je opravdu nutno říct, že tato země nevzkvétá. A když jsme vlastně nazývali Česko tím nemocným ochorým mužem Evropy, tak to je hlavně proto, že naše HDP je vlastně jediné ze zemí Evropské unie, které se ještě nevrátilo na tu předpandemickou úroveň. A já dá se samozřejmě říct, že HDP má jakoby sklony k revizím, takže možná ta tabulka bude vypadat jinak, až, až statistici zrevidují data, ale nicméně je jako zjevné, že ta slabost toho HDP není kvůli nějakým statistickým chybám, není kvůli jednomu z komponent. E, ta slabost české ekonomiky vlastně daleko sáhla. A já musím říct, že mě vlastně trošku zaráží, když sleduju debatu v Česku, že máte pravdu, že jednak je tady ten pocit, že se to všechno spraví, že tady ta slabost je cyklická, že prostě teď procházíme obdobím, které pro českou ekonomiku... S její strukturou trošku složitější, což je pravda, ale to ne, podle mě nemůže být celá otázka. Dá se odpovědět na otázku. A, ale taky mě trošku zaráží, teď se tady budeme dívat spíš zpátky než dopředu, jak vlastně je téměř jako nějaká reakce na to, jaký byl třeba strašný propad reálné spotřeby domácností. 9%. Jsou to nejvyšší FEU, pokud se to no, no, Absolutně nejvyšší FEU, ale hlavně. Asi zhruba pětkrát vyšší než jaký propad jsme zažili právě během uh, finanční krize před 12-13 lety. A když se mluví o spotřebě, tak spousta lidí si třeba představí, že je to nějaká by, nadspotřeba, že lidé utrácejí víc než by museli. To není vůbec pravda, Jakby, spotřeba domácnosti je pravděpodobně mnohem lepší metrika uh, kvality života nebo nějaké životní úrovně než HDP. A ten, ten propad je vlastně zarážející a je možná pravda, že HDP padá o pár setinek každý kvartál, jenže takhle už padá strašně dlouho, zatímco ostatní země rostou. A když se podíváme, měli bychom se asi poměřovat se, země, se zeměmi, které jsou nám nějakým způsobem blízké, a když se podíváme na Polsko, které naopak té tabulce EU se růstu, nebo růstu od pandemie týče vévodí, tak je asi vlastně zjevné, že někde je něco špatně. Mm -hmm já cítím z vás to, co cítím na sobě, že vás to mrzí, mě to taky mrzí, ale mám pocit, že to, že když to mrzení přejde do toho, že to budeme bagatelizovat, že se moc jako nedostaneme. Tak teďka zase obujte do toho jako opravdu profesionál, který pracuje s nejvýspělejším dostupným ekonomickým aparátem. Takže rozdělme to na dvě věci. Jeden, jedna můžou být nějaké krátkodobé faktory, a vy jste o nich Tomáši mluvil, ten dopad té energetické krizi na nás byl samozřejmě jako výrazně nadprůměrný. Odstartovali jsme toto období s vysokým strukturálním Schodkem, což, což, znamená, že ten prostor, o kterém vy jste mluvil, že by byl fajn, kdyby byl, tak vlastně byl záporný a proto, proto, konsolidujeme. Ale to jsou krátkodobé faktory. Ale z toho, co říkáte a taky z toho, jak se na to já trochu víc dálky dívám, tak ten problém je taky středně dobej. Takže co je hlavně ten středně dobej problém? Je to, pro je to, tak a vlastně je tam určitá provázanost právě v tom, že jste říkal, že ta, to, jak na nás dopadla energetická krize, což byl jeden z nejhybších dopadů v Evropě, právě protože naše ekonomika, co se náročnosti na energii přepočtu na HDP týče, je vlastně na tom zase jedna z nejslabších v Evropě. Myslím, tuším po Bulharsku. Po Bulharsku, přesně tak. A to vlastně je jedno s druhým, protože tady to byl vlastně symptom nebo jakoby důvod, proč u nás byla, nebo jeden z důvodů, proč u nás byla tak vysoká inflace, která v začátku škrtila tu ekonomiku. Dneska už možná tolik ne. Ale to je strukturální problém ekonomiky. Či bavme se o, o minulé minimálně dekádě. Minulé Když minimálně dekádě ne-li zase, dvou. Či dokonce ani ne minulá vláda a řada předchozích vlád přihlížela tomu, že jsme strukturálně zaostávali. Je to přesně tak. Já se dokonce pamatuju, že to dobře nazval v článku jako energetický skanzen. A je to vlastně tak, že náročnost energetická náročnost uh, té ekonomiky nás činí zranitelnými vůči, vůči těm energetickým šokům. A nemyslíme si, že tenhle energetický šok byl poslední. Nemyslíme si, že vlastně v momentě, kdy ty dopady klimatické změny světově začnou růst a geopolitická situace se začne víc napínat, že, že tyhle ty globální eh, nabídkové šoky nebudou častější. Jestli budou něco tak pravděpodobně častější. Možná, že už nebude další ruská invaze, ale ono se najde něco jiného či velmi nejistý svět. A jaké další? Ta, e, o té energetice, a já jsem tomu vlastně hrozně rád, že došlo přece jenom k určitému posunu. Protože není to dlouho, kdy jsme říkali, že máme nejlepší, zejména elektroenergetiku v Evropě a ti ostatní nám to kazí. A najednou i z těch nejvyšších míst od premiéra zaznívá, že naopak to je, což je dobrý začátek tady tohle. Ale to asi nebude jediná slabost české ekonomiky tady toto. No jediná slabost to nebude. E, další téma, které můžeme otevřít a které vlastně svým způsobem strukturální slabost české ekonomiky je to, že se stále jakoby straníme vstupu do eurozóny, který si myslím, že jestli jakoby ten ekonomický model, který máme, chceme nějakým způsobem zachovat a tím myslím jakoby vysoký podíl průmyslu, tak asi dneska už bez debat, že to euro by pro nás bylo prospěšnější. Že ne, nechci říkat, že euro je jakoby řešením všeho, je to zázračný všelek, to asi ne. Ale když si uděláme jakoby jednoduchou rozvahu, porovnáme pro a proti, tak z toho vyjde pozitivně. A další, a to už je pravda, že vlastně ve veřejném prostoru zaznívá trochu víc, je ta otázka, jestli se vyčerpal český růstový model. A když říkám český růstový model, tak tím myslíme vlastně model, který je založen na exportu, čili pro nás je strašně důležitý právě členství v jednotném, v společném trhu, Evropské unie a je to model, který je založen na vlastně technicky zdatné pracovní síle, kterou my pořád máme, ale která zároveň dlouho byla konkurenceschopná, co se týče platů. A tady asi nemyslím si říct, že tady ten model vlastně se sám vždycky podkopává, protože čím ta ekonomika víc konverguje a rostou platy, tak tím se vlastně stává méně konkurenceschopnou. A je vlastně už asi dneska na místě řešit, jestli Česko tady právě toho té úrovně nedosáhlo. A to je něco zase, obtížně měřitelné, ale vlastně to, jak jakoby kvartál za kvartálem zaostáváme, tak tu otázku stále víc a víc nabízí. Je to je podle vás také vysvětlení relativně slabých německých čísel, protože to Německo je ten odběratel často těch našich subdodávek? Do jistý míry musí, musí být, protože je pravda, že naše, naše ekonomika je s tou Německou extrémně silně provázaná skrz Automobilový průmysl, ale skrz spoustu dalších. My jsme vlastně pevně zapojeni v tom dodavatelském řetězci. Vlastně jsme skoro ten předposlední článek, který potom dodává do Německa a tam se vytvoří ten finální produkt. Takže ten slabý výkon německé ekonomiky, německé ekonomiky která je vlastně dnes ta druhá nejhorší po nás, tak ten nás vždycky stáhne. A je možná na místě ptát, jestli i ten německý růstový model taky netrpí problémy které by nás mohly táhnout zpátky na druhou stranu, ale já připomenu to, že uh, další země střední Evropy taky jsou zapojené v tom řetězci a taky je pro ně Německo hlavní ekonomický partner. Jak, ať je to Polsko, ať je to Maďarsko, ať je to Rumunsko. A Rumunsko třeba tady vyzběhnou, že Rumunsku se taky ekonomicky daří výborně. Mm -hmm. A zajímavý také je, že to Německo, na rozdíl od nás, má velký fiskální prostor, který z politických důvodů, a, a já jsem vždycky na té fiskálně trochu opatrnější straně, tak on není využívaný, ale kdyby došlo k jeho využívání, tak je prostě největší v Evropě, bez zesporu. Zatímco my jsme na tom tak trošku opačně. Je to tak a je to vlastně to takový ekonomický evergreen, že je to škoda, kdyby jenom Německo bylo ochotnější, ani ne běžné výdaje, ale investice protože už vlastně strašně dlouho jsem mluví o tom, jak v Německu chybí digitální infrastruktura, jak vlastně ta dopravní infrastruktura, která kdysi byla klenotem v Německu i u nás, tak už vlastně dneska zastarává Deutsche Bahn, už se vlastně stalo v Evropě a to vy budete dobře vědět synonymem nespolehlivosti. Což taky souvisí s tím, že se navýšila poptávka, což je skvělé, ale jakmile tam není ta nabídka, tak to vede k frustracím. Tak a největší frustraci zažijete v Norimberku v pátek večer zhruba tak v 6 hodin odpoledne. <laughs> tak to jsem naštěstí, naštěstí neskoušel, ale vraťme se tedy k tomu, či ta diagnóza je docela dobře popsaná a, a samozřejmě mně se zdá, že některé z těch věcí nejsou snadno řešitelné, protože v tom dnešním světě, který přece jenom nastartoval trochu k deglobalizaci a k politickým konfliktům, je velmi těžké udržet pozici ekonomiky, která sází systematicky na vysoké čisté exporty. Protože ti, kteří musí mít ty korespondující čisté importy, se jim to nelíbí. A stejně jako Donald Trump řeknou, ale to si budeme vyrábět doma. Či tohle trochu ponechám stranou, ale jak složité je, pokud ta vaše hypotéza, která odpovídá hodně mému pohledu, je správná, jak, jak složité je se z toho dostat? Vidíme, že v Evropě spoustu zemí udělalo rychlé reformy, rychlé změny a postavilo své ekonomiky neuvěřitelně na nohy. E, tohle je vždycky složité a vlastně mnohem líp se to hodnotí zpětně. Ten pohled zpět je vždycky a plus stálky, snaží, snaží, když člověk zaznamená sa Přesně tak. Takže já, já rozhodně těm, těm policymakerům, ať už jsou v Národní bance nebo ve vládě, nezávidím, protože ta situace je skutečně složitá. Na druhou stranu, asi by člověk jednak, jak říkáte, měl brát trošku útěchu v tom, že to je možné, že jiným ekonomikám se to povedlo. A jasně transformovat ekonomický model, to není na týden, není to na měsíc, je k tomu potřeba dlouhodobější vize a je k tomu ideálně potřeba i nějaký společenský konsenzus, protože tohle není záležitost na jedno funkční období. A, nebo jedno, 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 vládní období. Nicméně je asi taky dobrý říct, že není třeba strkat hlavu do písku, že je to vlastně není konečná, že Česko má pořád spoustu věcí, díky kterým je atraktivní, má spoustu, pořád velký potenciál. A ten já vidím hlavně v pracovní síle, která dneska chybí a vlastně do budoucna vzhledem k našemu demografickému výhledu bude možná chybět víc. Ale ten, ten potenciál tam je. Jsme vlastně ve světovém měřítku, jsme v relativně perspektivní země, jsme členy Evropské unie, jsme země se stabilním podnikatelským prostředím, se stabilním politickým prostředím. Takže to není tak, že by nad náma svět zlomil hůl, ale zároveň se to musí trošku naproti, a musí se to mít trošku naproti částečně, no hlavně taky proto, že ostatní nezahálejí. To je přesně to, co jsem chtěl říct. Ta rychlost, se kterou se ty ekonomiky mění a se kterou jsou vlády schopné reagovat, je, řekl bych, až dechberoucí. Veme si, že během té energetické krize některým zemím, které nepatří zrovna k těm rychlíkům jako Německo, trvalo měsíce, než, než postavili a zprovoznili terminály na skapalněný zemní plyn. Mám pocit, že Tesla u Berlína postavila továrnu tak rychle, jako by u nás trvalo projednání stavebního povolení a to ještě bez definitivního souhlasu. Čili já vítám to, že je u nás opravdu snaha ty věci zlepšit, ale zlepšit se jenom tam, kde byly ti ostatní před pár lety, to asi nebude stačit teďka, že jo? To máte pravdu, že stačit nebude. A vlastně jakoby prvním krokem v tomhle procesu je vždycky vyjasnit si to, co bychom chtěli, čeho chceme dosáhnout. A tady vlastně se asi nabízí v hodně v širokém měřítku dvě možnosti. Buď to, jestli my si chceme zachovat, tu tradiční strukturu ekonomiky s tím, že průmysl, náš průmysl, který máme jakoby historicky, bude i nadále, tak ale ten průmysl, který máme teď, tak ten zase tak dlouho nevydrží. Protože to je průmysl, když to řeknu, takoby rozmáchlé možná minulého tisíciletí nebo minulého století, ale není to průmysl, velké části to není průmysl do budoucna. A nebo to, co udělalo spousta v evropských nebo západních zemí, v 60., 70., 80. letech, takže se přeorientovali na služby. A takový základním kamenem ekonomiky se staly služby a ten, ten průmysl vlastně odešel do právě zemí, nejenom těch našich, ale mnohem dál na východ do Asie. To je asi další možnost. Já to ještě s komplikuju. My teďka natáčíme den před výročím 17. listopadu. A já to beru tak, že z ekonomického hlediska jsme se v tom roce 89 rozhodli, že chceme ekonomiku, která je dominantně soukromá, ve které panuje široká eh, ekonomická svoboda a ta vláda dělá v úvozovkách jenom to, co musí to znamená stanoví pravidla a tak dále. Čili jak vlastně to může přispět vláda? Protože to je, jestli některé ty firmy během těch deseti let projdou útlumem, který může skončit až koncem, anebo provedou velkou reorientaci, která z nich udělá výherce v té transformaci, to nerozhoduje vláda, že jo, to rozhodují ty firmy. Takže co vlastně ten stát může udělat to, aby jednak pokud zvolí tu či onu strategii, aby ji naplnil, ale vůbec, aby podpořil tu transformaci, aby byla tak rychlá, aby se v té zemi dále dobře žila. Je to, vy jste to vlastně řekl hrozně dobře, že stát má určit pravidla a pak být by, velmi pozorný v tom, aby se ta pravidla dodržovala. To je aspoň pro mě tady bez debat. A já vlastně, teď to trošku vrátím zpátky, já hledám by, velký optimismus v tom, co se právě dělo, to možná zní trošku zvláštně, a co se dělo během covidu a potom během energetické krize, kdy se ukázalo, že vlastně Ohromné projekty, ohromné věci jsou možné a jsou možné v časovém měřítku, který jsme si mysleli, že možné není. To znamená výroba vakcín na úplně novou formu koronaviru, kterou nikdo neviděl během pár měsíců. A to ještě rozpomalili no správně, ale zpomalili ty klinické testy. Stejně tak v energetické krizi se ta rychlá reakce a vlastně stát, který dá ten impuls, ale potom soukromý sektor, který to vlastně dotáhne, když pracují takhle v tandemu, tak jsou vlastně schopni opravdu, opravdu velkých věcí. A to vlastně tyhle ty dvě epizody, byť byly náročné, tak by nám měly dát optimismus. A já si vždycky myslím, že stát toho nemusí dělat moc, ale to, co musí dělat, musí dělat dobře ať už je to právě jakoby regulace v trhu, kde je to potřeba, ať je to nastavování pravidel, tam, kde je to potřeba a jejich vynucování. Třeba oligopoly, monopoly. soutěž a k tomu se klidně můžeme dostat taky, tam je určitě o čem mluvit. A potom právě dávat ten prvotní impuls. A, a to můžou být investice do infrastruktury. To musí být investice do vzdělání, do výzkumu a vývoje. Protože, jak angličtí říkají, if, if, you build it, they will come. Vlastně, když to postavíte, tak, ten soukromý sektor, ty firmy, které možná mají jakoby primárně, řeknu sobeckou motivaci dělat zisk, tak ona ale dovede k tomu, aby v rámci těch pravidel začaly inovovat a když se tam skutečně udrží to hospodářské prostředí, tak ten posun ku předu bude. To vlastně není, není vlastně o co bát. Vy jste zmínil uh, hospodářskou soutěž, uh, regulaci. Pravděpodobně narážte na energetiku, předpokládám, kde často zaznívá, že to řešení je, že stát tam na sebe vezme tu odpovědnost a nejenom, že to bude dobře regulovat, ale také to bude vlastnit. Uh, to jste myslel, nebo ještě to myslíte šířej? Jak energetiku, ale tak, kdybychom se zpětně bavili o tom, proč u nás v Česku byla taková vysoká inflace, tak já myslím, že bychom určitě našli sektory, kde T té inflaci trošku, jako tý trošku přiživilo právě to, že nebyl dostatek hospodářské soutěže. A to je ale zajímavý moment, protože e, v té ekonomii přece jenom ta ekonomie of scale e, e, vítězí. E, a já také mám pocit, že e, to, že řada sektorů je dominována malým počtem e, firem, zejména těch úplně na konci, že to hraje nějakou roli, ale to taky není úplně jednoduchý státem podpořit. To je pravda. Je, je vlastně je těžký nastavit politiku, protože jestli používáme ten princip, že stát by neměl vybírat, tak se říká vybírat vítěze, vybírat tu, kterou firmu, kterou podpoří vlastně na úkor těch ostatních, ale naopak nechat to konkurenční prostředí, aby to vítěz určilo samotného, tak zachovat tenhle princip a zároveň se snažit tu ekonomiku směřovat někam právě směrem k té transformaci je náročné vlastně mluvíte o něčem, co, a vy jste to taky zažili v Evropském parlamentu, co se hodně tam diskutuje právě. To vybírání těch vítězů je jeden z bodů, o kterém se který některé země považují za důležité, vytváří ty domácí šampiony, ty druhý mají pocit, že to bude ovlivňovat fungování těch trhů, ale posíme se teda na tu úroveň světa, kdy vy jste zmiňoval, že ta naše ekonomika je extrémně silně provázaná samozřejmě s Evropskou unii, ale ta globální ekonomika, ty provazby jsou velmi silné. Začali jsme u Ameriky. Jeden z problémů Ameriky je, že pravděpodobně neexistuje nic jako velká americká krize, protože se z ní okamžitě stává globální krize. Co jsou teďka ty neuralgické body, ty globální ekonomiky, které mohou vytvořit problémy, které se nás tak či onak dotknou? Tak tady vlastně nejde, než na prvním místě, nezmít klimatickou změnu a vlastně manifestace klimatické změny, které jednak člověk může vnímat ty... Kdyby, Krátkodobější impulzy v podobě těch vlastně, anglicky říkají, extreme weather events, to znamená nějaké klimatické katastrofy, klimatické katastrofy typu povodně, požáry, extrémní mrazy. To je něco, co vlastně globální ekonomikou bude otřásat dál. Bude to pravděpodobně, velmi to stíží vlastně roli centrálních bank, protože právě ty ty nabídkové šoky, o kterých jsme se bavili na začátku, tak ty asi nevyhnutelně budou častější. A ty se vlastně propíšou skrze ceny energetických komodit, skrze ceny jídla. Druhým, vlastně, druhým problémem, no, druhým tím bodem je ten pomalejší proces klimatické změny. To znamená to zvyšování teplo, které vlastně bude mít taky dopady v zemích blízko rovníku, může a to je něco, kde vlastně já se bez mučení přiznám, že nemám velkou expertízu, ale věřil bych, že to může hodně zahýbat z pohyby populace. A vzhledem k tomu, že se blížíme k zajímavému volebnímu roku, tak to bude vlastně, když jsme zmínili Ameriku, to, co se stane v amerických prezidentských volbách. Protože to, jak jakým vlastně diametrálním způsobem, diametrálně odlišně může americká politika fungovat od příští, vlastně přes příštího roku buď a nebo vlastně v těch dvou volbách, které, které, Amerika bude mít, tak to se taky prožene celým světem. A vlastně, ať, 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 chceme nebo ne, ta naše ekonomika je navázaná na Evropu a Evropa je silně provázaná s Amerikou a tyhle ty věci, byť vlastně my v nich nemáme žádný poradní hlas, tak nás ovlivní. Uh, začnu od té klimatické uh, krize. Vy uh, to zmiňujete jako velké ekonomické, nejenom společenské riziko. Čím to je, že tolik lidí dáváte klimatické změně cenovku těm opatřením, která je třeba udělat, abychom ji změrnili? A vůbec se nemluví o té cenovce, která tam bude, když budeme příliš pomalí. Čím to je? To je dobrá otázka. Vlastně já na ní odpověď neznám. Je to, věřil bych, že je to částečně proto, a to je v takovém případě vždycky, že tady tohle, to počítání té cenovky vlastně záleží přesně na, na modelu. Na nějakém hmm. komplikovaném modelu a k tomu si myslím, že široká veřejnost má často nedůvěru, protože to není úplně nic matatelného. Čili lidé vidí ten konkrétní výdaj, že třeba by neměli topit uhlím, ale nevidí ten konkrétní přínos, že ty změny počasí jim nejenom nebudou otravat život a jim nezdraží potraviny. Přesně, to je ten problém. Přesně tak. A navíc je tam jakoby tolik těch spojnic, kterými člověk musí projít, aby dovysvětlil ten koncový efekt právě třeba u, u ceny jídla, že jestli každý, každou tu spojnici veřejnost vnímá skepticky, tak se to postupem času nasčítá. A taky u té klimatické změny, u těch skutečně závažných problémů je fakt, že se to pohybuje pomalu a bohužel se to pohybuje tak pomalu, ta klimatická změna, že to možná si lidé na to stíhají zvykat, když se takhle řeknu. Že vlastně to nejteplejší léto nebylo o tolik let teplejší než to minulé a ale ten kumulativní efekt je samozřejmě drtivý. Přesně to je, to. je, takový ten ekonomický přínos, že když foukáte do nafukovacího balonku, tak to, že když jste do něho minulé foukli, nepraskl, neznamená, že do něho můžete praskat dostatečně dlouho, protože jednoho dne prostě praskne. A co se s tím teda dá dělat? Protože právě ta, já myslím, že ona existuje, silná podpora lidí, zejména na západě, abychom s tím něco dělali. Ta podpora klesá, když se dostanete k těm konkrétním krokům ale je vidět, že jako už existuje politický diskurs, který se spíš podporuje ten skepticismus provádění těch kroků. Co se teda dá dělat, aby to bylo víc pochopitelné? No, určitě je důležitý vysvětlovat přesně ty dopady. Ty negativní dopady, co se stane, když uh, nebudeme činit nic. A těch je vlastně spousta. A když to, vlastně, když to vrátíme k tomu, o čem jsme se bavili předtím, tak to bude, když se třeba náš průmysl ne neadaptuje, nebo náš energetický sektor se neadaptuje, tak tím bude trpět celá ekonomika. Protože to jsou zase věci, které se hýbou na globálním měřítku. A když to řeknu, cynic, když to řeknu morálně, tak řeknu, měli bychom to chtít udělat, protože je to potřeba. Protože ta klimatická změna je skutečně jakoby hrozbou pro celé lidstvo nás, včetně. A my nemůžeme říkat, Čína je ten největší znečišťovatel eh, Čína musí dělat. To by se nám dělalo těžko, kdybychom sami nedělali nic. Ale řeknu, Čína má závazky velmi podobné, jako máme my. Přesně jo. tak, ale když to řeknu cynicky, tak i když nám by se nechtělo, tak máme vlastně trošku smůlu v tom, že třeba právě ten průmysl, když se neadaptuje, tak ale pak nic neprodá, protože zase ty, ty regulace na třeba na prodej elektromobilů se dělají sice s naším vstupem v Evropském parlamentu nebo na evropské úrovni, takže my do toho můžeme vstoupit, ale ta schoda je tam tak široká, že kdybychom dál až do roku 2100 vyráběli auto se spalovacím motorem, tak, je neprodáme. tak si je prodáme maximálně, a vlastně ani si je neprodáme sami sobě, Navíc ty firmy, které nejsou české, by pravděpodobně přijali nějaké rozhodnutí. Ale poslední věc té klimatické změny, z mého pohledu, vlastně ta urgence a ta možnost to řešit, vychází z obrovského technologického pokroku. Často se mluví o tom, že je to ale pokrok hodně americký, hodně čínský. Jak si z toho hlediska podle vás stojí Evropa? Ne tak dobře, jak by mohla. Je vlastně pravda, že. A tady se vracíme k tomu, tomu fiskálnímu nebo obecně jako vládnímu aktivismu v této oblasti, protože Amerika, no vlastně možná Čína, byl ten první, kdo dobře pochopil, že ty sektory, které jsou pro uh, tu změnu k čisté, čisté ekonomice, nízkou nízkouhlíkové ekonomice potřeba, tak těm se bude dařit a na ty si musíme zaměřit, ať je to fotovoltaika, jsou to právě elektro, elektroauta. Uh, Amerika si to uvědomila taky ta mám pocit, že zajímá spíš právě jak by ten. Vysokotechnologický postoj, že bude podporovat skutečně ty tahouny, uh, inovátory, kterých je v Americe nejenom v Silicon Valley, ale vlastně všude spousta. A teď, co, co bude dělat Evropa? A, a je to vlastně pro nás trošku těžší, protože na rozdíl od Číny vlastně nejsme autoritářský stát a není to tak, že jak Politbiro řekne, tak bude. A na rozdíl od Ameriky možná nejsme takový jakby, technologický gigant. Mhm. Ale a na, zároveň musíme ještě hledat schodu mezi 8 a 27, 27, dnes už členskými zeměmi. Ale to by zase nemělo být překážko. Vlastně dokud, si, dokud, dokud, je čas a ten čas se krátí, tak, tak se ta schoda musí, vlastně musí nalézt a musí, musí se vybrat nějaká ta konkrétní cesta. A Evropa má spoustu inovativních průmyslových odvětví, které můžou hrát roli. A Možná bychom neměli zapomenout, že vlastně ta asi nejlepší vakcína proti covidu vznikla v Evropě. Přesně tak. Či zřejmě tyto věci jsou, není to tak sexy, <laughs> obrazně řečeno jako Google a, a Facebook nebo Amazon, ale pravděpodobně nějaký prostor máme. Mluvíste o té, o té Americe, to je asi geopolitické riziko, které by znamenalo, že ten režim by se hodně posunul. A nezmínil jste Čínu, tak na závěr, co Čína a my a co Čína a svět co Čína a my? Eh, no. Vlastně jedna věc, kterou jsme ještě nezmínili a kterou by možná dobré zmínit, je, že během od 80. 90. let se spousta toho průmyslu přesunulo Číny právě hledajíc eh, levnou pracovní sílu. Ale ten trend se dneska obrací. ten trend se obrací dost zásadně, protože jednak možná už Čína není tak levná, co se pracovnící týče, ale jednak to není zase ty firmy často zjistily, že to není zase tak skvělé místo, co se týče třeba ochrany e, intelektuálního majetku, co se týče toho, že vlastně tam skutečně ten, ten autoritářský režim může dělat, co chce a vaše štěstí se tam může ze dne na den obrátit, tak spousta firem nyní radši výrobu z Číny odsouvá. Buď to dělá takovou tu politiku Čína plus jedna, když si vybere další destinaci, nebo z Číny odchází úplně. A na té z části, která stojí na levné pracovní síle, tam už my asi nemůžeme tolik nabídnout, to budou spíš země jako Vietnam, Laos, právě jihovýchodní Jiho Asii. ale to, čemu se říká nearshoring, těch, jakoby, těch kapitálově intenzivní produkce, těch jakoby pokročilých produktů, ten podle mě získá dost na síle v příštích pár letech, a Česko je jedna ze zemí, která, když se bude snažit, tak má velkou šanci z tohohle benefitovat, z toho, že vlastně firmy budou odcházet z Číny, budou hledat kam. A jak jsem říkal už předtím, Česko má dost nabídnout, dost to nabídnout hlavně západ evropské firmy je blízko, to stabilní země, ale tady zrovna řeknu, že právě to zlepšit, posílit tu naší pracovní sílu a hlavně zlepšit infrastrukturu pro nás bude zásadní. A můžu taky říct, že vlastně to je otázka, kvůli které mi novináři volají nejčastěji, ale není to kvůli Česku, je to kvůli Polsku. Před se na se ptají Polsko, Polsku se říct skvěle, Polsko to bude mít největší, vlastně největší, nejlepší výsledky z toho nearshoringu, tak jestli tam nám trošku neujíždí vlak. Ale tak to se, no. Toto je ale přesně teda jako uh, ta oblast, kde je ta příležitost, protože zřejmě z setkávají dva faktory. Jeden je, jak jste zmiňoval, do určité míry opouštění Číny anebo hledání alternativní nebo blížší destinace pro výrobu. A druhý je samozřejmě nástup těch nových technologií, ale to, že ten objem těch investic bude velkých, to samozřejmě automaticky negarantuje, že Česko z toho získá podíl, který bychom potřebovali. Či co k tomu udělat? Je to přesně tak. No, je to vyloženě z atraktivní Česko, udělat to sexy, ale udělat, tak, by to perspektivní zemí a nejenom v horizontu s výhledem jenom pro, pro rok, pro dva, ale s dlouhodobým výhledem. To znamená, uh, ty firmy, zahraniční firmy, které budou přesuvat výrobu z Číny a budou se, se budou snažit o zkrácení dodatelských řetězců, protože to se během covidu ukázalo jakoby, riziko, se kterým spousta firm asi nepočítalo, tak nemůžeme jenom přesně spolehnout na to, co máme, to znamená, že jsme výhodně položení uprostřed Evropy, to se hodí, ale zároveň nemůžeme spolehnout na to, co už nemáme, což dneska už je třeba Německu nebo Chorvatsku, a Německu, Rumunsku nebo Chorvatsku, není právě ta cenová konkurenceschopnost pracovních sil a musíme teda posílit to, co můžeme mít, ten náš potenciál. A tady já znovu zmíním ty investice do vzdělání a taky by bylo fajn, protože teď se bavíme o odvětvích, s vysokou přenohodnotou, o odvětvích jakoby pro jako s vysokým, s vysokým požadavky na vzdělání. Třeba zabránit tomu, čemu se říká Brain Drain tomu, že vlastně spousta, a já jsem možná ten poslední, co by to měl říkat, ale... A vy jste říkal, že není trávíte víc času v Česku. času v Česku, přesně tak. Tak, aby se ale právě ty, ty šikovní, mladí lidé, co odchází studovat na západní univerzitě, což si myslím, že je v krátkodobém horizontu dobře, ale v dlouhodobém horizontu bylo fajn, aby necítili tu nutnost odcházet hmm. na západní univerzity s tím, že tam to vzdělání bude lepší. A, tak abychom je aspoň dokázali nalákat zpátky. Já bych možná poslední žádostí o reakci doložil tu komplexitu toho rozhodování těch firm, kde vlastně investovat tím, že když Tesla hledá destinaci pro svůj závod v Evropě, tak nehledala Rumunsko, Bulharsko, ale usadila ho Berlína. A v tom Berlíně s německými regulacemi, s německými mzdami vyrábí elektromobily, které jsou brutálně konkurenceschopné vůči evropské produkci. Překvapuje vás to třeba, že takováhle firma nehledá nutně, zda, nebo respektive nehledá vůbec tu nejlevnější cenu konkrétního dělníka, ale nakonec se usadí někde, kde byste ji vůbec nečekal a je tak, tak masivně konkurence se schopná, protože evropské automobilky z hlediska elektromobilů dnes neohrožují čínská auta, ale ohrožuje Tesla z Berlína. Je to překvapení? Je to překvapení pro mě a je to vlastně překvapení pro vlastně kohokoliv, kdo prošel tím standardním ekonomickým vzděláním, že takhle by to na první pohled být nemělo, ale to, že to tak je. To znamená, že v té úvaze chybí nějaký faktory. To znamená, že v té úvaze chybí nějaký faktor. A teď co ten faktor je a jestli ho Česko může získat. Hmm? Tak to zní tak nadějně, nebo respektive to vypadá, jako vždycky je to na nás, pro někoho je to dobrá, pro někoho je to špatná zpráva. Tomáš, já vám moc děkuju, že jste přišel, že jsme se bavili o českém nerůstu nebo pomalém růstu o vývoji světa, také o tom, jak je těžké být ekonomem dnes. Hmm. Věřím, že to nebude poslední diskuze na toto téma. Ale pro dnešek je to všechno. Já vám chci poděkovat, že jste poslouchali podcast Luďka Nidrmajera a slibuji, že brzy bude další pokračování. Naschledanou.